Tak ahoj. Ahoj. Teď nám začíná podzim a teď je ideální čas na výlety do přírody a ideálním místem pro to je nějaká krásná chatička nebo krásné ubytování v přírodě. A pokud nemáte vlastní chatu, stejně jako my, tak teď prozradím vám nějaké tipy. Tak na začátku řekneme pár míst, kde jsme byli a pak na konci máme takový seznam míst, kam chceme dostat a prozradíme ho na konci i vám. Tak jdeme na to. První dva místa máme v Liberce, protože 5 let jsme byli v Libereckém kraji a proto začínáme vlastně Libercem. První místo je Y Club, to jsou takové domky na vodě. Tam určitě se nám moc líbilo. Výhody toho je, že je tam moc pěkně. Tam je opravdu krásná příroda. Když ráno jdete ven, tak jdete rovno k takovému jezírku a užíváte si ráno. Byli jsme tam na podzim a bylo tam opravdu krásně. Ráno byla taková mlha a vypadalo tam moc úžasný to bylo. Nevýhoda naopak je, že ty domky jsou umístěny docela blízko vedle sebe. Pak další výhoda je, že je to blízko Liberce. Opravdu ta cesta nám trvala nějakých 20 minut a už byli jsme tam. Naopak jiná nevýhoda je, že museli jsme chodit k restauraci, nebyla tam žádná kuchyň. Proto my občas máme rádi to váření doma přímo v nějakém ubytování. Proto snažíme hledat ty ubytování s kuchyňkama. Ale ta restaurace je krásná. Tak asi je to tak všechno tím prvním místem. Určitě se podívejte na fotky, moc vám to doporučuju. Další místo je taková chatička, taky vedle Liberce. Je docela krásná chatička a jsou tam 2 patra, takže je to docela hodně místa. Je tam i místa pro grilování a vlastně zahrádka. Není to moc drahé. A co se týče nevýhody, já bych řekla, že to není moc stylové. Je to docela krásné, ale trochu obyčejné. Ale pokud nemáte vlastní chatičku, já bych tam jela a opravdu jsme to užili a moc se nám to líbilo. A je to můj kirp, takže... Pěkný kirp. Ano, nám se to líbilo. Doporučujeme. Tak další místo je v Středočeském kraji, byl to takový domeček, který se točí. Rozhodně největší výhoda toho je, že on se točí. To znamená, že můžete nejprve se dívat na svít slunce a pak na západ slunce. To jako bylo moc krásný. A druhá jeho výhoda je, že tam je úplně jediná příroda. To znamená, že byli jsme tam jenom sami. Taky si myslím, že to je velká výhoda. Co se týče nevýhod, první nevýhoda byla, že je to takový menší domeček, tam je jenom taková postel, krb, velké okno, to taky je asi výhoda, a záchod. A ještě nevýhoda vlastně, jo, ten krb. Nejprve bylo moc teplo, bylo tam opravdu vedro. Dali jsme jenom jedné dřevo a bylo to opravdu. Jo. A pak ráno byla hrozně zima, tak to bylo tak, že nenašli jsme nějaký optimální úroveň a to bylo, doporučujeme. Ano, dalším místem je Treehouse v Jihomoravském kraji. Je to opravdu velmi neobvyklé, já jsem o tom snila opravdu dlouho, takže se mi to opravdu líbilo a je to zajímavé, když se nacházíte vysoko nad úrovní zemi a ještě moc se mi líbilo, že vedle jsou koně a ráno jsme šli tam na procházku k nim. A nevýhodou já bych řekla, že je to docela drahé podle nás a ještě k tomu ten záchod se nachází venku. Takže bylo to pro nás nevýhodou za tuto cenu. A podle mě ty záchody vždycky u těch Treehouse jsou venku, takže to je určitě zkušenost. Ale doporučujeme. Tak další místo je taky v Jihomoravském kraji, byla to Maringotka
Ale pozor, byla to Maringotka s výřívkou a saunou. To jsou velké výhody té Maringotky, protože byli jsme skoro celý večer v té výřívce. Další výhoda je, že to vlastně má velmi krásný výhled na tu vesničku, která je tam vedle. Bohužel nepamatuju, co tam bylo, ale to je vlastně kousek od Brna. Si myslím, že nějaké půl hodinky tam byla ta cesta. Nevýhody je, že uvnitř té Maringotky nic neobvyklého není, ale to nám vůbec nevadí. Jenom jsme tam přespali a byli jsme celou dobu venku. A ještě je nevýhoda, že v létě to nefungovalo, ale teď je podzim. Tak jo, ideální to na ten podzim tam je. Byli jsme už skoro v zimě a bylo to hezky. Jo. Doporučujeme. Máme druhou část našeho videa a podíváme se na místa, které chceme navštívit tady v Česku. Jdeme na to. Tady máme náš počítač. Heslo. Paráda. Tady máme první místo. Tady vidím, jsou dokonce 3 domky, protože mají různé možnosti. Tady je země, voda a vzduch, ale voda tady vidím ještě v rekonstrukci. Vypadá to moc stylový a budeme to rezervovat. Ten další je glamping. Vypadá to moc vlastně jako koule, ale tady vidíme na obrazcích vždycky je zima, tak asi to v zimě vypadá to nejlíp. Tak máme naplánovanou cestu na zimu. Hned máme další variantu. Tady je nějaká koule, je to průhledná koule. Tak tady vidím je pustel, už tam chci. A tady můžete sledovat ty hvězdy v noci. Je to hezky. Je to hezky. Tak v létě pojedeme tam. Další varianty jsou glampingy a jsou to stany. Já to mám moc ráda a proto mám několik takových variant. Ta Afrika Safari je docela populární, asi jste to viděli. Jsou to podobné, ale nachází se v jiných místech Česka. Vypadá to hezky. Další varianty máme právě vedle vody a opravdu chci vám říct, že zbožňuju různé ubytování u vody. A tyhle vypadají moc krásně, protože jsou stylové uvnitř. A tady jedna vidím, že mají výřivku a dokonce i saunu. Jo, tady je i ta sauna. Vypadá to moc krásně. A tohle to podle mě je ideálně na podzim. Všechno bude žluté. Nebo v létě plavat v tom jezeru. Protože všude je les. Variantu máme ubytování ve formě Ačka. Tohle je opravdu stylová budova. Vypadá to moc hezky, tady je i grill. Je hezké posezení venku. Uvnitř to vypadá taky krásně. No podle mě není nic neobvyklého, ale je to krásné. Je to moc stylový. Tak už všechno máme prohlédnutý a teď řekneme nějaké krátké zhrnutí. Opravdu v Česku těch míst není moc v přírodě, těch ubytování. A ve srovnání s jinými státy podle mě asi jo. Tak teď, když budeme plánovat cestu do nějakého kraje, už to všechno tady máme v počítači a budeme už vědět, kam pojedeme na ubytování. No, po celém Česku. Pro nás je to opravdu hezké možnost, protože nemáme vlastní bydlení, nemáme vlastní chatu a proto moc máme rádi takové atrakce a dává to nové zkušenosti, emoce, takže my to doporučujeme. A ještě jeden tip. Když nevíte nějaký dárek pro známého nebo příbuzného, je to rozhodně výborný dárek. Ano. A si myslím, že opravdu každý bude tomu rád. Já bych byla ráda. Jo, tak asi je to všechno. Je to všechno pro dneska. Jo, a co dál? Uvidíme. Uvidíme. Tak ahoj.